se vsadil, teda Zuzano, to vám musím říct. Ale s nějakou slečnou to bylo teď. No, já to vás sečkám, pár začneš, já si oba ne. No, dobrý, ale jste se vsadil, do koho přepije? No, no jsme se vsadili, bohužel, slečna prohrála a... Ono byste vyhrál? No. Ona prohrála. Ona trošku dopadla hůř. No, naměřili 6,3. No, 6,3 promile je naměřeno. Prohrála, vy jste vyhrál. Já nevím, kdy to radši naměřili. No, no, mě radši naměřili. A vy jste šel po zápase, ne? No, jsem já turnej. Tady jste mě takhle jako vyfocený pěkně. A při turnej, no, tak jo. No, to jsou ty nasázky teda. Tak to je jako, jak je ten hospodský život krásně s tím sportem jako propojený. Pěkně propojuje. No, tak. Pojďme na otázku číslo 3. Jinak samozřejmě, jako všem alkoholikům to nedoporučujeme. Jo, takže soutěží, že to tak.